Dámy a pánové, vítejte u prvního videa z plný verze hry For Honor. Po všech těch alfách a betách tu konečně máme plný produkt a jdeme se podívat, co vlastně kurva dostanete za vašich 60 euro. Nebo pokud si ji připlatíte. Každopádně, pokud tuhle hru ještě nemáte koupenou, mrkněte se aspoň na začátek tohohle videa, abyste viděli, co vlastně si kupujete. Já vám řeknu, co se tady změnilo od alfy a bety a co jsem ještě přihodili a za co z vás chtějí vyždímat ještě víc peněz. Haha. Tohle to bude zábavný. Jinak v tomhle videu budu jenom čistě já a dáme si nějaký 1v1 s těma novejma postavama, takže ty se taky pokusím všechny 3 ukázat. A dělám tohle video trošičku narychlo, aby se dostalo k co největšímu počtu lidí, protože samozřejmě ta hra dneska nebo včera vyšla, podle toho, jestli to video stihnu nebo nestihnu vydat. Dobře, jdeme na to. Takže, co se týče začneme, kde bychom mohli začít? Já myslím, že začneme u té absolutně nejvíc nepříjemné části a to je obchod. Takže koupíte si tuhle hru. For Honor stojí 60 euro v základní edici a stojí 70 nebo 80, teď si nejsem jistý, v té Gold edici by mělo stát, nebo ne? To je jedno, každopádně 60 euro je základní hra. Takže máte základní hru, kde máte přístupný všechny postavy, všechen obsah, pohodička. Ale teďko se jdeme mrknout, co si ještě co dalšího si kurva můžete koupit. Takže samozřejmě Season Pass. A pozor, to je Season Pass jenom na první rok. Čili oni tady vlastně o tomhle už mluvili, že to chtějí mít, aby to bylo jako Rainbow Six Siege, že bude třeba i druhý rok Season Pass, protože Rainbow Six Siege má zrovna teďko v prodeji Season Pass na druhý rok, takže haha. Nicméně, co Season Pass bude obsahovat? 6 nových hrdinů se 7denním předčasným přístupem, 6 elitních oblečků, takže skiny, exkluzivní efekty slunečních paprsků u gest pro všechny hrdiny. To si ze mě děláš prdel, že tady jako mají u Season Passu Praise the Sun emotikon. To je kundovina. Exkluzivní obrysy emblému. Neuvěřitelný. 30 dní šampionského statusu. K tomu se dostaneme. Plus 25% zkušeností, dodatečnou kořist a další. A 3 sběračský bedny. A každá obsahuje 5 kusů náhodného vybavení. Takže všechno in-game věci, těch 6 nových hrdinů za 40 éček. To jsou 2/3 plný ceny téhle hry. Každopádně Season Pass je tady udělaný, nebo měl by být udělaný úplně stejně jako Rainbow Six Siege. Což vlastně znamená, že těch 6 nových hrdinů si můžete koupit i za herní měnu. Nemusíte za to platit, ale když je chcete o 7 dní dřív a nechcete na ně farmit, tak si koupíte tenhle Season Pass. Takže tady jde o ty nový hrdiny a jinak dostanete jenom samý kokotinky do hry za 40 éček, ty vole. To je kurva předražený. Dobře, to je první věc, Season Pass. To ještě není takový problém, to je celkem v pohodě, protože jak říkám, na ty nový šampiony, který sem budou přidávat, to jich přidá jenom 6? No to dává smysl, když jich je teďko jich tady taky není úplně zase tolik. Nicméně dále tu máme balíčky s ocelí. Oh yes! Protože mikrotransakce, takže si můžete koupit ocel. Ocel je vlastně herní měna, za kterou si pořizujete bedny, ze kterých vám padají itemy na hrdiny, za který si najímáte hrdiny a za který budete kupovat ty nový hrdiny, který budou přidávat. A pravděpodobně ty nový hrdinové budou drahý jako prase, takže budete muset řádně farmit, abyste na ně měli, protože v Rainbow Six Siege to je taky tak, že ty nový hrdinové tam byly třeba za 25 000 bodů, že vám to trvalo hodiny a hodiny a hodiny hraní, než jste na ně měli. Pokud to hrajete každý den, tak si na ně vyděláte, pokud ne, tak tohle je buď Season Pass, a nebo si tady můžete koupit ocel. Takže 5000 oceli za 5 éček. Mimochodem, dostanete 2000 oceli za dokončený trénink a potom většinou tak 20 až 50, možná 100 oceli za zápas. Podle toho, jestli jedete 1v1, 2v2 nebo velký domination zápas. Takže si to přeberte, jak dlouho vám bude trvat. Tohle než budete mít 5000 oceli, tak vlastně to trvá asi tak 50 her. A to myslím těch delších her. Pak tam jsou samozřejmě ještě ty rozkazy, které když plníte, když třeba vyhrajete tolik zápasů v tomhle módu, nebo tolik zápasů za tohle hrdinu, tak dostanete vlastně jednorázový bonus té oceli, protože jste splnili ten rozkaz. Ale těch tam taky není neomezeně a taky vám toho nedají úplně tolik. Takže jo, 5 éček za 5000, a nebo, pokud jste opravdový master, jakože ty vole, maminčina kreditka, 150 000 oceli za 100 euro. Takže 2700 korun za herní měnu. A ještě se mi líbí nejlepší nabídka. Fuck yeah, baby. Každopádně, dále tu máme šampionský status. Ten vlastně, když si tu hru koupíte, tak ho tady máte. Vidíte, že já ho momentálně mám. Ten šampionský. Mimochodem, teď hraje 60 000 lidí.
v otevřený betě jich bylo, myslím, asi 140 000, takže docela slušný počty, jako rozhodně si zahrajete. Otázka je, jak to teďko budou držet servery. Co je vlastně šampionský status? Představuje hlubší zážitek z For Honor pro více hráčů. To je kurva nádhera. Tato prestižní služba ti poskytne různé výhody a odliší tě od ostatních z komunity. Tohle je prostě premium. Jako když si koupíte premium účet, já nevím kde, ve War Thunderu, já jsem nikdy War Thunder nehrál, ale slyšel jsem, že něco takového tam je. Nebo v Gladiatus, vole, Gladiatus, kurva drá, to je ono, nebo v Travianu, tohle je regulární prémiový účet, kde dostanete víc materiálu, když rozebíráte itemy, plus 25% zkušenostní boost, nějaký exkluzivní emblémy, 10% zkušenostní boost pro všechny ostatní, se kterými hrajete, tuhle tu šampionskou ikonku s zelenou a větší kořist, čili prostě větší šance, že vám padne nějaký loot, nebo vám ho i padne víc. A zase, ten šampionský status, vlastně buď ho dostanete v tom Season Passu, kde ho máte na 30 dní jenom, tohle je na celý první rok za 40 € a dostanete ho jenom na 30 dní, lol. Každopádně šampionský status jinak je na 3 dny za 2000 oceli, čili jenom na 3 kurva dny? Ty vole, já za 3 dny ani nestihnu nahrát, abych měl 2 litry. No dobře jo, když něco odehrajete, když každý den pár hodin zahrajete, tak jo. A na 1 rok stojí 65 000. OK, kolik stojí 65 000 oceli, když chci koupit? 50 €. Takže vlastně vy si koupíte hru za 60 € a když chcete ještě i na rok šampionský status, tak to stojí dalších 50 €. Takže to jsme už na 110 Ečkách a když si k tomu ještě vezmete Season Pass, tak to je za dalších 40, takže dohromady 150 € za hru. Pokud chcete. Ty vole, to je docela luxus, to jako kurva drát, to už jsme přes víc jak 3000, to je 3500, to je víc ještě. No, každopádně, pak tady samozřejmě jsou balíčky s oblekama, takže tady vidíte, jak fešně budete vypadat, budete mít ptáka na hlavě, doslova, to je luxus, nesmrtelnost vikingové, nesmrtelnost rytíři, takže vlastně takovýhle epický skiny, je tady kolik těch balíčků, 7 a jeden stojí 36 000 oceli, tyhle ty dokonce 45 000 oceli. Čili zase, než na tohle nafarmíte normálním hraním, tak se z toho dřív poserete. Ale můžete to koupit, ale tohle to jsou všechno jenom skiny, takže to je v pohodě. Balíček triků. To triky jsou, co jsou kurva triky? To jsou schopnosti? Vy si můžete odemknout automaticky všechny schopnosti? Za 30 000? To mě poser, dobře. A tady už jenom uplatnit kód, kdybych chtěl nějaký kód uplatnit. Takže jo, tohle to tady momentálně máme, obchod je opravdu hodně rozjetý. Tadyhle to kupování té oceli, to je docela bullshit. Každopádně, otázka je, škodí to té samotné hře? Ani ne, upřímně, protože tadyhle ta hra nedělá to z té hry pay to win, jak si dost lidí může myslet, protože ta výbava, kterou vy si můžete koupit, tak ta vlastně se počítá jenom při Dominion módu vlastně. Ta se počítá jenom u deathmatche a u nadvlády, když to chcete v češtině, OK? Deathmatch teda nechápu, proč kurva nepřeložili, ale je lepší, že to nepřeložili, protože by to znělo opravdu debilně, stejně jako všechny ostatní, jako kurva potyčka. Nicméně, jo, asi tolik k tomu, ty vlastně fungují jenom v nadvládě a v deathmatchi a vždycky to funguje tak ty věci, že vám jednu tu danou statistiku nabůstěj, ale další vám zase snížej. Čili z té hry to nedělá pay to win. Ale tak jako ale co to dělá z Ubisoftu, je, že dělá to z nich skurveně nenažraný parchanty, protože, jak říkám, spočítejte si to, nepotřebujete nic z tohohle kupovat. A můžete mít docela dobrý zážitek ze hry, ale už jenom to, že to tady fakt je, ta možnost, a že to stojí kurva tolik, a že můžete koupit herní měnu, přeberte si to sami, OK? Přeberte si to sami, prostě tady jsou mikrotransakce ve hře, za kterou dáte 60 €. Tohle normálně bývá ve free-to-play hrách, takže asi tolik k tomu. No a to je všechno, co bych chtěl říct, takže jdeme dál. Co se týče nových herních módů, není tady žádnej nový herní mód od bety nebo od alfy. Máme tady 1v1, 2v2, tu klasickou ten Dominion, který byl od alfy, a tenhle deathmatch, ale ten deathmatch je vlastně, je tady ta bitka, protože v betě, v posledních videích jsme viděli vyřazovačku, ale teďko je tady ještě i bitka. A hádejte, v čem se ta bitka liší. Ta bitka je odlišná jenom v tom, že tam musíte nahrát 1000 bodů tím, že se vraždíte delší dobu pořád dokola a do toho tam běhá pár minionů. To je jediný, jinak tam zase sbíráte boty, sbíráte tam meče, sbíráte tam ty armory a to je všechno.
Takže tak, jsou tady nějaký nový mapky a samozřejmě ty 3 nový hrdinové. Takže máme tady vykonavatele, který teda jako ten se mi docela líbí, ale ještě jsem za něj nehrál, ale když proti mě hrál, tak jsem s ním měl fakt velký problémy. Pak je tady Valkýra za Vikingy, za tu jsem něco hrál, to se mi docela dost líbí. A tadyhle ten parchant, Shugoki. Ten, jako tohle ten tlustej vyžranej zmrt, ty vole. Ten má některý docela svinský údery, každopádně myslím, že jsou docela pěkně vybalancovaný všechny hrdinové. A je jich tady teda dohromady 16, ne kurva, sorry, 12, neumím počítat. Takže tak, myslím, že se podíváme na ty 1v1 zápasy, ukážu vám všechny ty 3 nový šampiony. No a to bude všechno pro dnešní video, já opravdu tady... Tohle to nemělo být nějaký extra vtipný video, jen jsem vám chtěl ukázat, co teda dostanete za vašich 60 euro, pokud si tu hru tak jo, vezmeme vykonavatele. Co vlastně dostanete za 60 Eček, pokud si tu hru koupíte? A jak to momentálně s ní vypadá. Jestli se o ní budou starat a budou přidávat ten nový obsah zadarmo, jako Rainbow Six Siege, tak s tím nemám problém. Ať si někdo kurva klidně koupí tu ocel, ať si koupí šampionský status a Season Pass a má o 7 dní dřív ty věci, to je mi celkem jedno. Ale hlavně, ať se o to starají a přidávají sem další věci, protože momentálně tady není moc obsahu za 60 Eček. Jo a ještě jedna věc, nemluvil jsem o singleplayeru, takže dáme tohle 1v1 a já vám pak řeknu něco málo o singleplayeru. Tak, tyhle to jsme tady proti sobě oba dva noví šampioni, oba dva těžký parchanti. Největší problém s tady tím Shugokim je, když on se rozhodne vás vlastně, že vás nabere. Protože to je potom opravdu problematický, protože on umí do píči, dobrý, pěkný odpal, úplně jak s baseballovou pálkou. Každopádně ten Shugoki, co umí, kromě tady toho teda, to bych už měl jako blokovat. To fakt, proč mi to teďko nedalo guard break? Vole, tohle to projedu. On umí takovej docela nepěkný move, kdy... Jo, tohle je ono, kdy on vás chce grabnout. Kokot vyjebanej. On se vlastně takhle trošku náhne dozadu a pak na vás vyběhne s těma hnátama a chce vás obejmout. Ale když vás obejme, tak vás zdvihne do vzduchu, přelomí vám záda, vám to sebere dost životů a jemu to vyléčí 1/3 jeho životů. Ale když to posere, tak jste viděli, že mu to sebere životy a navíc je během toho pěkně zranitelný. Ty vole, na mostě s tebou nebudu bojovat, bro. Ježiši, ale tady se nedá jinde bojovat. Tyve, tahle mapka je nejhorší. Co my máme za speciální údery? Máme tady to, jo, tyhle ty hlavičky má on. Já mám takhle, že ho udeřím. Tohle já zase nemám staminu, kurva. Jsme začali teprve teď bojovat. Teď čurák. Tak pojď. Ty tady ujebu basic atakama. On mě chce furt jebnout. Já ho vezmu takhle z vrchu. To je ono. Dávej mu do té hlavy. Ty píčo jedna. Do prdele, on dává tadyhle ten silný úder. Pěkný. Pojď. Pojď! Já mám takový štěstí, že ty lehký útoky mám rychlejší než on, takže ho stíhám normálně, takže ho stíhám vlastně takhle umlátit. Prdele. Já jsem opravdu nehrál za toho novýho parchanta, za toho Shugokiho i za tu Valkýru jsem hrál, takže tam snad ukážu trošku lepší playe. Tady to spamu na jeden úder. Ne. On má hodně pomalý ty údery, vzhledem k tomu, jak velkou vlastně má tu zbraň, že jo, ale... Do prdele, vole, tady nemůžu spadnout, dobrý, jsme v klidu. Já zase nemám staminu? Počkat, já umím takovej jeden docela pěkný move, kdy já mu dávám taky hlavičky, já jenom nevím, můžeš mi přestat dávat ty hlavičky, ty kůdo? Já jenom nevím, kde on byl ten move. Ty vole, to je píčus. Dobře mě tady drtíš, kámo, doufám, že si to užíváš. Tady, vem si tady silnou. Co? To stihnu zblokovat? Ne. Ne. Ale to je ono. Tak, on mě zlomí a koukejte na jeho životy. Viděli jste to, jak se mu to... Má prakticky skoro plný životy. Potom, co mě takhle zlomí. Tadyhle tomu musíte uhnout, protože to je grab útok, jo, jasně, tadyhle to je oblíbený emote každýho toho fatfucka, že si tady sedne a dělá uražený děcko. Můj oblíbený. Ale já mám takovej luxusní move, že já ho můžu...
Já vůbec nevím, kde to bylo. Já si musím podívat na chvaty, jenže to během 1v1 souboje není úplně ideální, že jo? To je kokot. Pojď. Dobrý. Pěkný. Jsem mu dal silný úder a do toho ještě takový docela hezký probodnutí. No tak teď jsme se jebnuli oba dva. Tak. S vrchem, dostaneš vrchem. Ha. Ne. Ne. Je to doma. Tohle bylo docela dost slabý. Tohle bylo dost slabý, to jako se přiznám, tady jsem ho mlátil kvůli tomu, že jsme oba dva takový hromotlukové pomalý kokoti, ale ta moje postava, za kterou tady hraju, není vůbec špatná, ale já jsem zapomněl, jak se dělá ten jeho docela dost kritický move, kdy vlastně furt vy najíždíte na toho oponenta a funguje to docela dost pěkně. No dobře, tak. Další 1v1, to jsme měli vykonavatele. Ten by mohl být docela dost oblíbený pro spoustu lidí. Teďko si vezmeme Valkýru, nebo vezmeme teďko Sugoshiho. Vezmeme teďko Fatfucka. Hammerfall.cz. Ono vám to jakoby, ono se to snaží hledat hráče ve vašem regionu, takže dost často budete hrát proti Čechům. Mně se to teďko momentálně v betě a teďko v té plné verzi stává dost často, že vždycky proti mně jde nějaký Čech. Takže to je docela pěkný, že ho ještě můžete baitit do chatu a tak podobně. Warden, ha? No dobře. Tak, tady je ten špekoun, za kterýho já hraju, je pomalej a je to velký cíl. Takže rychlost je proti němu dost kritická. Třeba za Orochiho byste ho mohli dost dobře vyklepnout, protože můžete blokovat i ten jeho gigantický ki. Já nevím, jak se jmenuje ta jeho zbraň, sorry. Ale já se pokusím mu dát ten grab útok, abych mu zlomil ty záda. Protože ten vím, jak se dělá. Ten by měl vlastně fungovat tak, že dáte Esko dozadu a pak dáte guard break. Vlastně takhle to funguje. Počkat, moment. Jo, Esko a guard break. To je ono. A takhle ho vlastně chytnete. Problém je, že když to poserete, tak vám to sebere dost velký životy. Čili to je docela pěkný, že vlastně, když to pojebete, tak oni vás... Tak je vidět to, moment. Pojď, dělej, kurva, můžeš mu prosím dát ten grab? Můžeš mu prosím... Já to tady furt zkouším. Jo, mám ho, a pojď. Já ho zlomím a mám zpátky docela pěknou porci životů a on ještě zůstane i nějakou dobu na zemi, že třeba stihnete hodit i druhý útok, pokud chcete. Ale jinak standardní údery nejsou úplně nic extra, no. Jdeme ještě jednou. Kamarád. Já jsem tak... Mně je to tak líto, pane Hammerfall. Mně je to tak líto, pane Hammerfall. Tak pojď. Tak pojď. Prakticky teďko momentálně, když ta hra dneska vyšla a spousta lidí nezná tadyhle z toho novýho tlusťocha, tak co můžete dělat, jako třeba když byla alfa nebo beta, tak spousta lidí jenom schazovalo lidi, nebo nabodávalo, nebo házelo do ohně, protože to spousta lidí neznalo a do dneška to spousta lidí nezná, ten moveset, jo. A teďko zase, za tadyhle toho tlusťocha, se dělá tohle, že vlastně těm hráčům takhle nakládáte tyhle ty údery. Že ho vlastně takhle grabujete, no. Je to sviňárna a je to spamování jednoho úderu, ale pokud ten protihráč umí For Honor hrát, tak spamování jednoho úderu je to nejlehčí. Jakože to se opravdu nejlíp blokuje, když to ten oponent umí. No, vidíš to. Dobrý, tak jo. Já ho teďko zkusím rozmrdat bez toho, abych ho chytal a lámal ho. Protože za prvý, on už ví, že to mám, a za druhý to je fakt super pomalý, to chce skvělý timing. Zkusíme teďko něco jináčího. Standardní údery, tohleto. Nějaký to guard breakování, ale nevím, jestli ho přehraju, protože Warden je docela dost rychlej. Tady s mým tlouštíkem to nebude ideální. A tak hej. Jo, já mám takhle dvě rány ze strany na stranu, jakožto special útok, to je docela hezký. Ono ty jeho lehký útoky nejsou ani úplně tak pomalý, jak by se mohlo zdát, protože on s tím
tak jako máchá, i kdyby chtěl zajebat mouchu plácačkou, čili tam jako máte prostě prostor pro ten úder. Ty vole, teď jsem mu házel taky guard break, co bylo? Dobře. Pojď, pane Hammerfall. Tyhle, že bych ho zase grabnul. On do mě taky teď se snaží takhle najíždět. Ale no tak! Teď jsem to dojebal úplně šíleně. Teďko jsem chcípnul kvůli tomu grab útoku. Tohle se mi líbí, protože spousta lidí by mohlo křičet, že spamuješ furt jenom ten grab útok, chceš ho vzít a rozmrdat mu ty záda a vyléčit se, to je strašně silný. Jo, jakmile ho chytnete, tak to je pěkně silný, protože vám to doplní fakt pěkně ty životy. A jemu to docela smlsne dost jeho životů. Ale když to poserete, tak vlastně ten trest, vole, ta nevýhoda, když to pojebete, tak ta je taky hodně šťavnatá. A to je dost cool. Dělej. Svině jedna. Ty vole, ten Warden umí dělat to, no. Umí dělat ty pěkný údery tím loktem. Teda ramenem, sorry. Já mu tady opravdu na to, že jsem takovejhle špekoun, tak mu nedávám moc velký poškození. Tyve, tohle to si nevykryl, kámo? To je docela hezký, ale teďko. On mi dal úder, ale mě místo toho, aby mě to rozhodilo, tak jsem mu stejně prostě tím kijem dal přes kokot. Protože jsem gigantická horda. To je dobrý, to je pěkný bonus. Jinak, tadyhle ten špekoun nemá zase tolik životů, jak byste si mohli myslet, že jako byste si říkali, že když je takhle pomalej a podobně, a takhle velký, tak bude mít víc životů než ostatní, a není to pravda. Jako když do vás se nemáci mlátěj, tak vás složej docela dost rychle. Kurva drát. Dobrý, jsem mu to vykryl, když mi hodil guard break. Tohle je hodně pěkný s tím guard breakem. Tak, už ti to utíká, bro. Dobře, jsem to zajebal já, protože jsem neměl staminy tolik. No pojď. Tyhle, jestli mě teď ještě přehraješ, budu pěkně nasranej. No, vidíš to. Není to špatná klása, vůbec to není. Ona není v téhle hře žádná špatná. Já můžu ještě takhle do něj naběhnout. Dobrý. Pěkný zápas, pane Hammerfall. Tady není žádná špatná klása ve For Honor. Myslím, že jsou docela dobře vybalancovaný už při vydání, určitě se to ještě bude měnit, balans se bude přehazovat, stejně jako Rainbow Six Siege, prostě jak se budou přidávat noví operátoři, teda chci říct hrdinové tady ve For Honor, tak se to bude dost měnit ten balans a všechno tohle, dáme ještě jednu proti němu, ať to máme rychle. Takže tak, ale myslím, že momentálně tadyhle ta 12 hrdinů máte tady dost pěkný výběr. Osobně si myslím, že jako ten výběr je dost pěkný a každý si tady přijde na svý. A není to o tom, že nějaký hrdina by byl horší nebo nějaký lepší. Je to spíš o tom, že co vám sedne, s čím se naučíte, co se hodí do jaký situace. Kensei. Ta moje Valkýra má takový malej štít, který teda jako za moc nestojí, ale jinak si jako libuje v tom, že má rychlý údery kopím, který ale není úplně tak dlouhý jako třeba u Nobushi. Ale stejně, myslím, že bych ho měl vyklepnout, myslím, že to zvládnu. Za Valkýru jsem odehrál už asi 2 nebo 3 zápasy, ten cop hezký, slečna. Co ty tady? Takhle můžete z vrchu mu dát úder, jak lehkej, tak silnej, to je hodně pěkný, takhle na něj vlastně skočit. Potom speciální úder máte, že ona takhle s tím máchne 2krát, tam a zpátky. No, takhle vlastně můžete hodit. Takhle z vrchu můžete útočit, to je dost pěkný. Pak samozřejmě nějaký ten guard break, kdy ho pak rozjebete. A ještě ho takhle bodnete, když dáte silný úder a pak lehkej, tak je tam bodnutí. On se již haví i ten štít, já myslím, tady je nějaký úder i, že ho načaržujete štítem, já jsem ho zkoušel. Ale přijde mi takový zbytečně komplikovaný, že to trvá, než ho uděláte.
To je čuráček. To je na to, že to je Kensei, což je jeden z těch pomalejších, tak se s ním tady umí pěkně hejbat. Ta druhá rána ho dostala. No pojď bro. Akorát s tou Valkyrou teda nedáte úplně tolik poškození na ty jednotlivý údery. Musíte se víc snažit, hold. Hlavička! Ty vole, na to, že to je holka, tak stejně ta vikingská krev se tam nezapře. Dá mu prostě hlavičku s rohama a letí dolů kokot. Dobrý. Tak, tyve, já jsem ještě chtěl furt mluvit o tom singleplayeru, že jo? Se k tomu dostanu. Hnedka jak tady po tomhle tom zápasu jsme si ukázali už všechny 3 nové postavy, takže to vám řeknu něco málo o singleplayeru, ale upřímně, ono tam není moc co říct. Dobře, fejkuje tady útoky. Není vůbec špatný, bro. Tak, dokončovačka. Je tam ještě jedna taková, ta druhá dokončovačka je podle mě pěknější, protože ona si jakoby hodí to kopí za hlavu a bodne ho přes druhý rameno do hlavy. Takový docela, takový, prostě to má ten styl. Ale do píče. OK, hele, budu to teďko hrát na debila agresivního a zkusím ho schodit, anebo schodí on mě, jo? Uděláme schazovací bitvu. Aha. Jo, takže já když dám dvakrát guard break, tak ona udělá ten úder tou hlavičkou, dobře. Dobrý vědět, hej. Tady máš jeden silnej. Neútoč, když nemáš staminu. Kurňa. Kámo, ty mi neděláš vůbec radost tímhle s tím. Pojď na blízko. Ty svině. Tohle bylo pěkný. Tohle, to jsem taky zajebal. Frajer tady teďko radši útočí, než aby dával. Teď jsem si... Ty vole, on už měl ten třetí silný útok za Kensei, což je ten velký ohnivej, když ho dá z vrchu. Jsem to málem dojebal. No takhle, já to stejně... Odveta v 1v1, to je trapný. A tak co no, musím to využít, hej. To se mi moc dlouho nevydržela, dobře to blokoval. No pojď, pane Hammerfall. Haha, ale jako i když takhle vyskočím a bodnu mu to kopí z vrchu, tak vidíte, že to nedává moc poškození. Takže jako s tou Valkyrou buď musíte dávat ty údery hodně rychle za sebou, anebo tady prostě blokovat tím štítem. Postupně ho upíchat. Ale zase taky je to herní styl a ona má štít, takže se za ní docela dost pěkně blokuje, i když je to takovýhle menší. Ty vole, ale já tady nehodlám prohrát, hej. Tady nehodlám prohrát. Vyhrál jsem za všechny nový hrdiny v tomhle videu. Hammerfall mě nerozmrdá, OK? Už jsme vyhráli 2 zápasy, tak to neposer. Dobrý, první rána je moje, druhá taky. Tak. Už dostává nakládačku. Guard breakujeme, ha? Do píči. Dobře, už víš, že teďka budu útočit. Pojď ke mně. Pojď k tatínkovi. Pěknej. Ještě jednu. Já ho chci dodělat na silný úder, abych mohl ukázat tu druhou dokončovačku. Ta je na kvečku. Měla by být na kvečku, teda doufám. Do prdele. Pojď sem. Nech mě tě dokončit, ty jak to, kurva, jsem házel mezerník. Takhle. Hezky do krku, přes rameno. Ale dobrý hry. Takže tak. Sorry, že tohleto video bylo takový suší, že tady vlastně jsem jenom odjebal jsem tady 3 1v1 zápasy za ty 3 nové postavy, ale jak říkám, chci tohleto video vydat co nejdřív, abyste se na to mohli mrknout, pokud si chcete co nejrychleji pořídit For Honor. Takže, co se týče herních módů, máte tady ten Dominion, ten jste viděli, máte tady ten Deathmatch, ten jste taky viděli, a ještě je tady tady vlastně ten
podherní mod a to je vlastně ta bitka, kdy to je úplně to samé jako deathmatch, akorát se tam musíte vlastně pozabíjet, dokud jeden tým nemá 1000 bodů a do toho tam je pár minionů, to je celý, nic jiného tam z něj není a 1v1 a 2v2. Takže tak, čili tohle to všechno máte ve hře za 60 Eček. Důležitá věc, ta hra nemá ranking systém, takže tady nejsou žádný ranky, jako třeba v League of Legends nebo právě v Rainbow Six Siege, čili když chcete hrát 1v1 a furt se posouvat a hrát proti lepším a lepším cápkům, máte smůlu, nasrat. Není to tady, ale tvůrci říkali, že to prej přidají, později, zadarmo. Ale kdy to bude, nikdo neví, takže momentálně si můžete vylízat prdel s nějakým ranked hraním a to je dost na hovno upřímně, to je hodně na hovno a má to tady bejt už při vydání. No a další věc je teda to, že si tady můžete koupit 3 prdele věcí, klidně teďko při vydání za tu hru můžete nechat 150 €, když chcete a budete mít všechno koupený na celý rok dopředu a nemusíte nic farmit, to je taky možnost. A důležitá část, která vás zajímá, příběhový režim, čili single player. Jde hrát v kooperaci a co se týče toho single playeru, je to jako kdybyste hráli proti botům. Fakt je to single player, je za všechny 3 strany, za samuraje, za rytíře i za vikingy. A teďko pozor, jednu tu kampaň, čili rytíře a samuraje a vikingy, dohrajete za 1,5 až 2 hodiny. Čili tahle hra za 60 Eček má dohromady míň jak 6 hodin single playeru, kde furt dokola zabíráte věci, bojujete proti botům, je to dost podobný Battlefield 1 single playeru. No, jen tak jako, aby jsme věděli na jaký škále asi tak. S tím, že jsou tady cutscény, je tam nějaký rádoby příběh, ale jinak ten souboj je úplně stejný, jsou tam boti, kteří jsou tupí, úplně nejvíc debilní. Takže, jestli to chcete koupit kvůli singleplayeru, tak jste retardovaný. Doslova, tohle nekupujte kvůli singleplayeru a myslím, že jako ani s tím nemusíte ztrácet čas. Je hromada mnohem lepších singleplayerových her, tohle je zbytečný. Já jsem si myslel, že ten single bude třeba podobný jako je Rise, Son of Rome, pokud tu hru znáte, protože tam taky blokujete a kosíte vlastně 1v1 spoustu vojáků. A ne, Rise Son of Rome je mnohem lepší a že jako Rise Son of Rome není žádná extra dobrá hra. Takže asi tolik k tomu. Tohle dostanete za 60 Eček. To je ono, dámy a pánové. To je ono. Takže tohle je For Honor v první den vydání. Jinak servery jsou docela v pohodě, jak jste viděli loading, docela klídeček, 65 000 lidí, docela v pohodě, ale jinak jsou tady furt ty černý okraje, když jste loknutý, nejde to vypnout, to je v plný verzi, furt to nejde vypnout, hra může spadnout, pokud jich třeba chcete alt-tabnout na plochu nebo takhle, crashujou i zápasy a vyhledávání se může seknout a když odejde někdo ze zápasu, tak se to zamrzne na 10 sekund, nebo zamrzne to na 5 sekund a vrátí vás to o 5 až 10 sekund později, takže se mi třeba stalo, že jsem měl ještě 1/3 životu, někdo se odpojil, seknulo se to a najednou jsem byl mrtvej. Ležel jsem na schodech tuhej a neudělal jsem vůbec nic. Takže všechny tyhle problémy, co byly v betě, furt jsou v plný hře. Problém je, že tady si za ně už musíte zaplatit. Čili tohle je ono, dámy a pánové. Ta hra, líbí se mi to. Líbí se mi 1v1, 2v2, baví mě to a se správným parťákem v rankedu by to bylo zábavný se posouvat vejš a opravdu to tryhardit. Ale momentálně tady ranked není a je tady akorát hromada zasraných kokotin, který si můžete koupit. Takže tak, každopádně ještě určitě nějaký videa nahodím. A to je asi tak všechno. Takže doufám, že jste si tohle první video užili, doufám, že vám pomůže při nákupu a uvidíme se u další části For Honor. Do té doby nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a nazdar.